Takže nám se vymění ringový rozhodčí. Bohuš Rikšlost přijde sem za mnou. A my se podíváme, kdo nastoupí do červeného rohu. A já si myslím, že už to víme. Borec se připravuje k nástupu do krásného Sonocentra. Prostředí úplně úžasný, co říkáte? No zatleskejte tomu prostředí, no jasný, lidi, je to tady super. Určitě sem chodíte na koncerty, prostě Sonocentrum v Brně žije. Tak jak to vypadá s borcem do červeného rohu? Myslím si, že i tento zápas bude velmi zajímavý. Jedná se o křížovou váhu, tedy do 90,7 kg. Do červeného rohu nastupuje Jirka Svačina. Zdravíce z fanoušky a to je dobře, protože mu budeme všichni držet palce. Jirka Svačina má bilanci 15-55, to znamená 15 výher, 55 proher, žádná remíza. Několikrát boxoval o pás šampiona, je to ostřílený borec, to je Jirka. Nastoupí si do červeného rohu. Jeho soupeřem v zápase na 6x3 kola bude borec původně z Ukrajiny. Teď boxuje v Ústí a je to Viktor Truš. Hop!
Tak dámy a pánové, Jirka Slaní nám přivítají druhý gol. V tuto chvíli bych rád zmínil našeho partnera Pneuservis Jatka Ústí nad Labem. Si myslím, že se to hodí. Samozřejmě firma Bauer, Spedition and Logistic. Děkujeme také krát.
ohlásíme vítěze. Thank you.